Ahoj světe, vítám vás opět kanál Honza's Collection a v dnešním videu se podíváme na další Pokémonové kartičky a tentokrát to bude takzvaný Mabostiv Xbox, což je boxík s kartičkama, které já jsem koupil ve Smarty, což není reklama, ale mohla by být a koupil jsem to tam zhruba za nějaké 5 kilo, což je tak plus minus cena, za kterou tenhle ten box seženete a obsahem tohohle boxu tak jsou tady Minimálně podle toho, co tady píšou, dvě promokarty. Je tady tenhle ten Masshiv, který je původně ze setu Scarlet and Violet Paldan Evolved, akorát, že má tady zase takové ty stříbřité okraje, leskle. A potom je tady právě jeho vývojová fáze Mabostiv kterého tady máme zároveň i na oversize kartě, a následně tam máme ještě čtyři boostry. Čtyři boostry není úplně mnoho, a proto jsem si říkal, aby to dnešní video nebylo až příliš krátké a příliš rychlé, tak to je ještě trošku tady nabůstujem a proto jsem se rozhodl, že přidám ještě další tady boostry ze série, Scarlet and Violet, konkrétně set Paradox Rift. Máme tady celkem pět kousků, takže se na to podíváme a rozebereme si to do detailu a mrkneme na to, jestli se to tentokrát vyplatí si tenhle ten box schánět, protože on už teďka vlastně patří v době, kdy já natáčím mezi boxy, které se tu a tam v nějaké té slavě objeví. Můžete je koupit kolikrát třeba i za čtyři stovky, protože, co si budem povídat, nejsou tady úplně ty nejvíc nejzajímavější kartičky na světě. Jednak ten Mabostiv si myslím, že nepatří úplně mezi nějaké mega populární Pokémony a zároveň i ty boostry, které se tady nachází, tak asi Nepotěší úplně mnoho lidí, koukneme hned na ně, ale ta oversize karta ta vypadá docela pěkně, ten art se mi moc nelíbí, ale jinak to zpracování té karty je fajn, tady dole vidíte, že to je promo, jo, ze zadu standardní vzhled a jo, je to něco do sbírky. A zároveň stále platí, že scháním nějaké album na oversize karty, takže znovu vás vyzývám, dejte vědět, pokud o nějakém víte. Vodík dáme stranou a mrkneme ještě tady na ty titulní karty. Tak jo. A je tady vidět, že zatímco ten Mabostiv je skutečně promokarta, tak tady toho Maschifa oni berou jakožto standardní kartu která je prostě jenom jako fojolová nebo holo, nejenom teda na těch okrajích, ale zároveň i v rámci toho obrázku, který je tady holo minimálně co se týče toho prostředí, protože ten samotný Pokémon vlastně zůstává v tom standardním zbarvení, ale vidíte, že to okolí kolem něj už se nám tady trošku leskne podobně jako ty okraje. Jinak je to ale standardní karta 142 ze 193, a tady ta promokarta Mavos Shifa je číslo 86 takže pokud vyloženě sbíráte promokarty, no tak stejně se asi tomuhle Pokémonovi vyloženě nevyhnete, ale já zatím třeba ještě nemám v setu Paldan Evolved právě Mabostifa, mám tam tuhle tu standardní kartu Masshifa, ale Mabostifa zatím ještě ne, no tak nebylo by vůbec od věci ho tady dříve či později vytáhnout, protože jakožto promokartu ho do toho úplně dát jako nemůžete, do, do, vyloženě toho setu, protože tam nepatří, patří spíše do toho, řekněme, to ani není set, jo, ale prostě do sbírky pro mokaret, které k sérii Scarlet and Violet patří. Tak, tentokrát tady máme teda čtyři boostry, přičemž dva z nich rovnou jsou Paradox Rift a k tomu ještě jeden Obsidian Flames, ve kterém zcela určitě nebude Charizard, i když by tam mohl být. A potom ještě Silver Tempest, ve kterém zcela určitě nebude ta Lugia, která je za spoustu peněz. Myslím, že posledně, když jsem na to koukal, tak byla za nějakých asi 6, 7, 8, 9, 10 tisíc, něco takového. No, ale třeba se tady objeví nějaká jiná zajímavá kartička. Takže já bych tentokrát začal. Třeba odzadu začneme ze Silver Tempest a tím pádem já si to tady v Albu trošku přizpůsobím vedle, ať na to můžu rovnou koukat, jak na tom jsme. Tak, nůžky na to a dáme se do rozbalování. Tohle je vlastně vůbec nejvíc old school boostru, který my tady dneska máme. Vidíte, že ještě to má ty žluté okraje, tak jako se to dělávalo dříve tady kódík stranou a pojďme se na to podívat. Já jsem ho rozbaloval poměrně hodně v minulosti, takže nečekám, že bych tady měl nějaké velké množství karet, které by byly do sbírky nové, ale samozřejmě za každou z nich budu rád. Nicméně Venonat to není, protože toho už mám. A následně je tady Ralts, a což je taky Pokémon, kterého už mám. Spinda si myslím, že tady taky někde bude. Akorát z hlavy to nevím, jo, máme taky. Pikachu, ty tak Pikachu by mohl být snad i nový. Tohle si nevybavuju, ale ne, já už ho mám a mám dokonce i Rajču. No je vidět, že opravdu dlouho jsem nerozbaloval karty tohohle typu. Noibet by tady měl být zcela určitě, ten Arci, a pamatuju, takže. Jo, mám ho tam. A v podobě reverse holokarty tady máme tentokrát Sandigasta, kterého já mám na té standardní. A na reverse holo si myslím, že ho ještě nemám. Ne, zatím ne, takže to je naše první dnešní nová karta rozbírky. A pod tím máme jenom holokartu a v ní e, Reunikluse, což mě tak jako trošku nechává chladným. E, ale je to teda karta, která je taky nová do sbírky, takže nakonec vlastně docela fajn. Byť teda nemá žádnou velkou hodnotu. Vodní energie, e, neidentifikovatelná fosílie. E, si myslím, že už tady taky někde bude. Mm, měl jsem tady jakýsi kámen, ale fosílí teda nevidím. 165. Jo, už to vidím. Takže tu mám taky. A tady je ještě Glálie. Tenhle ten vodní Pokémon. Tak tady já mám vodní už asi úplně všechny. To tak vypadá. Možná jeden mi chybí. A Glálie tím pádem mám. A potom ještě tady je trenérka Candice. A u ní je situace taková, že ji mám taky. No, takže jenom dvě nové karty, tím pádem, tak to je ještě o trochu slabší, než jsem doufal, jo? jenom ty vlastně vzácné a zároveň mezi tím není ani žádný hit. Takže to je docela smutný výsledek, tak uvidíme. Jak se podaří teď? Většinou, jako z mojí zkušenosti, tyhle ty boxy za přibližně pětistovku v sobě mývají jako jednu vzácnější kartu, nějakou třeba exovskou nebo tak. Takže myslím si, že podobný výsledek můžeme očekávat i v tomto případě a velice rád bych se pletl a narazil tady ještě na nějakou další vzácnější, ale tak uvidíme. Pokračujeme teda s Obsidian Flames kde fakt jako těch vzácných karet se úplně mnoho nenachází. A první standardní karta, kterou tady máme, tak je Houndur, můj velký oblíbenec, ale už ho ve sbírce mám, nicméně mám číslo 132 a tohle je 131, takže jsou tady zase v tomhletom setu dvakrát Houndurové, ve dvou různých vyhotoveních, minimálně v rámci těch standardních karet, a potom jejich vývojová fáze, Houndum. Takže tohle je nová karta. Tak to je fajn. A potom je tady Toad School, toho už mám. Eeveeho si myslím, že mám asi taky. Hmm. Ale možná, že se pletu. 166 má číslo. A ne, tak já ho ještě nemám, tyjo. tak fajn. Tak další nová karta do To mi vůbec nevadí, samozřejmě. Potom tady máme Magnemite, toho už mám. Diggersby, tenhle ten tré, e, Pokémon, kterého jsem jako poměrně dost trénoval a nijak zvlášť nenatchnul, spíš mě zklamal, tak toho už mám ve sbírce taky. Potom je tady Kamerupt, taky Pokémon, se kterým jsem strávil mnoho a mnoho desítek hodin a který teda naopak bych řekl, že patří mezi ty lepší. Mám ho poměrně rád a je poměrně silný, ale už ho mám ve sbírce. Potom je tady paldánská verze Kloucajra. Tak tu předchozí vývojovou fázi Vupra mám zcela určitě a Kloucajra mám teda taky. Klefa na Reverse Holo, tak to by měla být nová karta. To si myslím, že je v podstatě jistot. Ne, tak není to jistota, jo, tak já už ji mám taky. Takže nic, tím pádem, tak bohužel. A potom ještě Salandit na Reverse Holo. Tak na Reverse Holo ho zatím ještě nemám, takže dá se to považovat za novou kartu, nicméně na té standardního mám. Takže dávám do nových karet. A už zase prostě ten pitomý Toxtricity, já ho úplně nesnáším už. To je fakt hrůza, kolikrát já už jsem ho tady vytáhl, prostě z Obsidian Flames. To bych fakt už jako nespočítal. Já si myslím, že třeba klidně i desetkrát to mohlo být. Tohle je z těch, jakože v uvozovkách vzácných karet, ta naprosto nejvíce běžná, takže pokud to, aspoň co můžu posoudit z mé zkušenosti, pokud ho někde vytáhnete, tak se vůbec neradujte, protože ten je tam fakt skoro po každé mi přijde. A k tomu ještě jedna energie. No, takže opět, jako velice, velice chudé přírůstky do sbírky, tak nezbývá než doufat, že nám to teďka ten set Paradox Rift trošku vylepší. Takže začneme těma boostrama přímo z toho boxu, ať si můžeme potom vyhodnotit právě i ten samotný box, jestli to stálo za ty prachy. A Začínáme tady s Tandemausem, kterého už zcela určitě ve sbírce mám. Jenom si to tady rychle dohledám, ale podle obrázku si pamatuju, že toho už jsem zcela určitě vytáhl někdy v minulosti. A jo, je to tak. Takže nic v tomto případě. Potom je tady Toad School. Tenhle, ten v tomhle případě, teda travní Pokémon, ne jako ten Takrůl, jeho vodní verze a toho už mám taky. On je tady taky ve dvou vyhotoveních, bavili jsme se o tom v minulosti, já už mám obě. Toxel je vývojová fáze právě Toxtricityho, ta první vlastně, a taky už by to měla být kartička, kterou mám, a je to tak. Potom je tady další Spinda, tentokrát teda ze setu Paradox Rift, a taky už ji mám. Veluza, tahle ta Ryba, tak to už je taky pokémon, kterého znám a mám ve sbírce. Technical Machine Blindside, si myslím, že je tentýž případ, ano. Crocalor, tahle ta prostřední vývojová fáze, původně teda od Fuecoco, tak je taky pokémon, kterého už mám. A potom tady máme na Reverse Holo Toad Skrula, kterého mám na té standardní, ale na Reverse Holo... Jo, ty už ho mám taky. Aha. Tak já mám jak touc kula, tak touc na reverse holo, takže to se nám taky opakuje, bohužel. Tak to je mrzuté. Ale Jirachi, tak to je nová kartička zcela určitě. Toho ještě nemám vůbec a nemám ho ani na žádné jiné kartě z jakéhokoliv jiného setu. Tenhle ten legendární Pokémon z třetí generace Pokémonu, jo, vidíte, má číslo 385 tak to je v podstatě něco jako takový Mew, dá se říct, jo, nebo celeby, že jo, tak potom právě přišel tenhle ten Jirachi a já jsem ho teda nikdy nechytil v té videohře, nemám s ním žádnou osobní zkušenost, ale stejně tak jsem ho ještě nikdy nechytil ani právě v těch kartách. Takže tohle je můj úplně první Jirachi ever takže z toho mám poměrně dost radost. Je to sice jenom reverse holo, opět žádný velký hit, ale z toho, co zatím jsme tady dneska vytáhli, tak tohle to je za mě jako ta nejlepší karta jednoznačně. To jako je úplně prostě bez debat a jsem za ní teda moc rád. To mě velmi těší. Tak, a nakonec ještě tady máme holo holovariantu eh, Pokémona, který se jmenuje Xatu, se kterým jsem toho taky hodně odehrál, teda, eh, protože Natua a následně Xatu jsem mnohokrát trénoval eh, právě ještě v období eh, Gold, Silver a Crystal Videoher. A fakt jako tohle to patří mezi ty Pokémony, s nimiž jsem tam hrál nejčastěji, takže toho znám velice dobře. V podstatě jsem ho nikdy neměl tak úplně rád, vždycky ho měl radši spíš můj brácha, který ho má eh, vytrénovaného ještě daleko lépe, ale jako na poměry té videohry patřil mezi ty užitečné, poměrně silné psychické pokémony, takže to dává smysl. Je to sice jenom holo, ale v mé sbírce se zatím nenachází, takže jsem za něj rád. A nakonec ještě jedna ohnivá energie. Tak, no takže první paradox, v balíček, žádné velké pecky, ale tak přece jenom nějaká drobná, drobná radost e, tady je a to si děláš srandu. To si děláš srandu. Tak opět teda žirači. to bych fakt nečekal. Akorát tentokrát na té standardní kartě. Takže jo, tohle je nová karta pro mě do sbírky. Pro jistotu se ještě teda ubezpečím, abych náhodou nebyl za hlupáka. Je to číslo 126 a to zatím nemám, ano, takže je to skutečně nová karta. Potom je tady nacly, toho jsem vytáhl na reverse holo a na té standardní na té standardní zatím ještě ne takže to je taky nová karta Parasol Lady, tak to mi nic neříká, ale já ty trenéry obecně si moc jako nepamatuju, takže to nemusí nutně nic znamenat, ale nemám ji tady zatím, takže taky nová karta, to je fajn. Potom je tady Porygon 2, toho už jsem vytáhl, Cyclizar už tady taky někde bude určitě, tady pak ho máme, ano, mám ho, Toad Scroll ještě jednou dneska, tentokrát ve standardní verzi, takže nic. Slider Winga už jsem taky vytáhl víckrát. Víckrát jsem taky říkal, jak se mi tahle ta karta a ten art velice líbí, ale jinak jako teda nic. Ovšem tohleto by měla být nová karta, Reverse Holo Zep Strike, ze... nevím, jak se to čte správně, když tak mi napište v komentářích. E, tahle ta elektrická zebra e, je teda zcela určitě nový Pokémon e, v mojí sbírce a nová kartička a zároveň je to i Pokémon, se kterým zatím nemám žádnou zkušenost e, z těch videoher, takže nevím. Akorát teda koukám, že ho mám už na té standardní kartě. Na Reverse Holo ještě ne, takže je to nové, ale přece jenom je to nová karta do sbírky. No a poslední, poslední karta je velké zklamání tím pádem, protože to znamená, že tady žádný hit nepadl v podstatě. Gligar je obecně fajn, já ho mám na té standardní a na reverse holo zatím ještě ne, takže nová kartička do sbírky to je sice fajn, ale... No, ano, je finální potvrzení: Golisopod tady ve verzi holo. Tak vy víte, že jsem tady vytáhl ho už vyloženě v té full-artové verzi a mám z něho dneška fakt jako velkou radost. To, to, se, to jako byl mega super hit, vlastně první, který jsem tady v tomhle setu měl. A v téhle té Jakž tak standardní holo variantě je to ale karta, kterou už mám ve sbírce a zapomněl jsem na ní. Takže ani tentokrát teda se nic zásadního nekoná a k tomu ještě energie. No a tím pádem teda vlastně nepadlo vůbec nic. Nepadlo vůbec nic, protože jak vidíte sami, tak Prostě nebyla tady ani jedna exovská karta, ani žádná full artovská, vůbec nic, jo, jenom samé reverse holo a vlastně jediná vzácná karta, která tady je, tak je ta samotná promokarta karta Mabostifa. Takže asi jako pokud budete zvažovat, jestli do tohohle boxu jít nebo ne, tak bych teda tím pádem popřemýšlel, jestli vyloženě potřebujete právě oversize a standardní promokartu kartu Mabostifa protože jinak tady teda nic moc nepadá, jak je vidno, v mém případě teda nic. A i těch standardních karet, o které si tady rozšiřuju svoje sbírky, tak jako bylo velice málo, takže tohle to je za mě jako poměrně velký fail. A jasně, vy můžete mít větší štěstí, třeba vám tam klidně padne i ten Charizard, jako jo, ale úplně bych v to jako nevěřil a jsem z toho docela teda rozpačitý, jo? protože v tomhle případě opravdu jako musím jako mm, sklapnout buty, jak se říká, a uznat, že tady jsem vyhodil peníze z okna. Jo? protože když si vezmu, že mě to stáhlo pěti kilo a nevytáhl jsem tady vůbec nic zajímavého, jenom prostě pár standardních karet, které nemají v podstatě žádnou jako myslitelnou hodnotu, tak to je velice špatný výsledek. Velice špatný výsledek, vlastně mnohem horší, než jsem doufal. Jo? Myslel jsem si, že když vytáhneme jednu vzácnější kartu, tak to budu pořád brát ještě jako docela fail, že bych chtěl aspoň dvě, ale vidíte to sami. Prostě to je úplně k ničemu. Takže tím se posouváme do druhé části dnešního videa a začneme si rozbalovat ty paradoxy v boostery a uvidíme, jestli to bude znamenat, že a si tady trošku ty dojmy zlepšíme, aspoň těmi standardními boostry a nějak tu sbírku ještě rozšíříme. No. Vy víte, že já jsem těch Paradox Riftů rozbalil už hodně, takže obecně jako tady těch karet, které budou nové do mé sbírky, bude spíše méně než více. Ale těch vzácných je tam pořád ještě velká spousta, které mi zatím nepadly a tím pádem by minimálně mezi nimi mohlo být aspoň ještě něco eh, zajímavého a použitelného. A začínáme rovnou tady s Apomem, kterého eh, k mému vlastnímu překvapení zatím ještě nemám. Takže to je fajn. To jsem rád. Potom je tady Pancič, eh, kterého, kterého zatím ještě nemám. Tyjo. A já myslel, že jo, ale nemám ho a díky němu se velice začínám přibližovat tomu, že už budu mít všechny travní pokémony. Minimálně teda z tohohle setu. Potom je tady Mantaik, toho si teda vůbec nepamatuju. A je to zároveň kartička, kterou taky ještě ve sbírce nemám. Takže to mě těší. Je yeah, Gabite, toho mám rád, ten je fajný. A myslím, že ho ještě nemám. Ne, nemám, tak to mě velice těší a hezký art, obecně velmi hezký Pokémon, zapamatovatelný, líbí se mi, nemám vůbec, co bych tomu vytknul. Screamtaila už mám, takže tady nic. Iron Bundla už jsem vytáhl taky. Cursed Duster, to znamená vlastně... <laughs> to je kravina. Prokletý smeták. tak. <laughs> Uh, tak to jsem ještě neviděl. A jo, viděl, viděl, já už ho mám teda, eh, ale divím se, že si to nepamatuju, jako tohle si přece člověk musí zapamatovat na první dobrou, ne? No, ale evidentně ne. No a potom tady mám ještě Ferosída v Reverse Holo variantě, kde já ho zatím ještě nemám. Takže nová karta rozbírky je, yeah! <laughs> konečně. Konečně nějaký pořádný hit, no tak už bylo na čase, a zároveň tady jako opravdu velice pěkná verze plusleho. To je opravdu moc pěkné, jo. Tady ty bombonky po stranách, jo. Tady nějaké hranolky nebo co to je. Tady nějaký kluk v pozadí, který se tady strašně raduje. Jo, to se velmi povedlo, to se mi opravdu hodně líbí. No tak vidíte to, tak stálo za to koukat dál ještě na ty samostatné boostery, protože opravdu... Tohle to jsou boostery, které já jsem koupil úplně standardně, prostě v, taky ve Smarty při různých těch jednodenních akcích, kdy oni je dávali do slevy, takže neutrácel jsem to jakoby tolik, protože jsem to nekupoval za plnou cenu, ale tady se mi to teda vyplatilo, tak to je velice pěkné. A zároveň ještě holovarianta tinglu, což teda vůbec netuším, jestli už jsem vytáhl nebo ne, to se musím podívat. Je to číslo 109 a zatím ho ještě nemám, takže taky nová karta do sbírky, tahle ta holo a nakonec ještě jedna energie. No tak vidíte to, první booster a hnedka takový pěkný hit. Tak to už mi zlepšilo náladu. To už je mnohem lepší teďka. Tak pokračujeme dál, tady s Gimmick Houlem. Což je Pokémon kterého, kterého mám, ale mám ho na reverse holo, takže je to nová karta tím pádem. Potom je tady Viglet, ten je tady teda koukám opět ve dvou vyhotoveních, protože já mám číslo 51 a tady máme číslo 52, takže ten je taky nový do sbírky. Jirachi, tyjo, tak tak dlouho mi nepadl a dneska prostě najednou hnedka třikrát, no. takže tentokrát už se teda opakuje. Nacli se teda taky opakuje, protože toho jsme tady už měli před chvilkou na té standardní variantě, že jo? Jestli si to pamatuju správně, tady byl, ano. Takže tím pádem už ho taky bereme mezi karty, které se opakují. Mienchal, tak toho už mám taky. Rika, nevím, jestli to je muž nebo žena. Myslím si, že asi muž. E, takže tohohle trenéra tady zatím asi nemám. 172, ne, ještě ho nemám. Tak to je fajn. E, Gourgeist, e, tak toho už mám. Toho jsem tady zahlít někde, ano. Ten se nám opakuje. A Milotik na Reverse Holo, tak to by zcela určitě měla být nová karta. To mám pocit, že vidím poprvé v životě takovouhle kartičku a vypadá opravdu jako velice pěkně, to musím uznat. To je jako fakt velmi povedená. To by i jako ve Fulartovské variantě mohlo být velice pěkné, takže tady jsem velmi spokojen. V rámci možností, samozřejmě. A potom je tady Garbodor e, na Reverse Holo. Taky asi typ karty, bez které bych se obešel, upřímně řečeno. E, a Garbodora já mám na té standardní, ale na Reverse Holo zatím ještě ne, takže nová karta. A opět Iron Moth. Jo, tak to je velice podobná situace jako u toho Toxtricity, protože Iron Mota právě v Paradox Rift balíčcích vytáhnete taky jako skoro po každé, jo, každou chvíli prostě tam nějaký padá, takže ani z něho nemá smysl mít radost. A ještě jedna energie. Pokračujeme dál. Takže tenhle ten booster teda nakonec nic moc, bohužel. A tady začínáme Fuekokem, což je kartička, kterou už mám. E, Hanič už tady taky někde bude, Uh, ano. E, doable. Tady jsem si v podstatě stoprocentně jistý. Ano. Horsí už tady taky bude. I Sidra i Kingdra, teda mimochodem. Goldgeista jsme měli před chvilkou. E, Tatsugiri tak to mi nic neříká. To by mohl být nový Pokémon. A když tady koukám na ty dračí typy. Tak, je v prvé řadě nemůžu najít. Um, kam se podělí? Číslo 141. 141, aha, aha, už to vidím. OK, uh, takže je to nová karta zcela určitě, ne, ale já teda dračí typy ještě nemám, proto jsem je nemohl najít. Takže tohle je můj první dračí typ ze setu uh, Paradox Rift. Takže to je fajn. Vanilax. Tak to už jsem tu viděl víckrát, ale myslím si, že v té verzi ještě ne. Mám vanilita vaniliše, a tohle je teda finální verze vanilax, kterého zatím ještě nemám. Takže to mi dělá radost. Potom je tady Trabiš, což je teda zase tenhle ten pitel odpadků akorát ta první vývojová fáze, a tu tady zatím nevidím, takže taky nová karta, to je fajn. Zubet, taktéž nová karta do sbírky, taky nic, jako z čeho bych měl nějakou velkou radost. A Zacian, tenhle ten legendární Pokémon, tenhle ten pes, který je právě pomyslným symbolem té éry Sword and Shield, jak vidíte, tak on je právě ten Sword, tedy meč, tak tenhle ten legendární pes je číslo 136 v rámci té sbírky a já už ho mám, bohužel. Takže opět tentokrát zase jako nic moc extra zajímavého. Tak uvidíme, co teď. Jestli se poštěstí trošku více. Zatím mě to teda moc nemotivuje, jo. Jako jedna e, vyloženě krásná karta, ze které mám radost ten plusle, ale chtělo by to trošku ještě přidat. A vzhledem k tomu, že se blížíme už ke konci, tak bych řekl, že je nejvyšší čas vyloženě. A Golbet, tak toho mám na reverse holo. A teďka zároveň i u toho koukám, že už mám i Zubeta na reverse holo. Tím pádem ho musím dát sem. Takže tím hůř pro mě. A na té standardní kartě Golbeta ještě nemám. Takže ten je fajn. Potom... <kly> Ty já už neumím mluvit. Pardon. Potom je tady Larry, který mi povědomí není. Je to číslo 165 a zatím ho nemám ve sbírce. Takže to je fajn. Yamask mi taky povědomí není. Ten by mohl být taky nový. A vypadá to, že tomu tak bude. Ano. Tak to je fajn. A Surskit, tenhle ten travní Pokémon, říkal jsem, že už tady mám skoro hotovo a e, Surskit je číslo jedna vyloženě v rámci tohohle setu a už ho mám taky. Potom je tady stíny, tu už mám taktéž. score, který se vyvíjí z mého oblíbence Glygara, myslím, že už jsem ho tady zmiňoval relativně nedávno, že jsme se už o něm bavili a už ho mám tím pádem. Absola už mám taktéž, to, toho si pamatuju velice dobře díky tomu nezapomenutelnému artu. A Charkadet, tenhle ten ohnivý Pokémon, který ku podivu teda není základní, pokud je mi známo, tak toho mám na v podstatě takové jakože částečné promokartě, řekněme, protože tady byl u toho Armarouch boxu, a na reverse holo variantě, tak tam jsou e, rovnou dvě varianty a já už obě dvě mám, takže i ten se nám opakuje. Tím pádem teda zase nic a potom je tady ještě Absol na reverse holo, takže ten je nový do sbírky. A znovu golisopod, no tak to je pech teda. Tak poslední. Ty jo, tak snad teď. Asi bude nějaké last pack magic. Zdravím teda uh, 90 tím tímhle tím. Uh, nevím, jestli je to jeho výmysl, tenhle ten pojem, ale občas mě to taky napadne říct. Uh, no a zubet, tak toho jsme si tady zmiňovali před chvilkou, uh, že ho už mám. A na té standardní variantě, ale myslím, že tady ještě nebyl, že ne. Tady byl Golbet ale zubec zatím ještě ne, takže to je tím pádem nová karta. Potom je tady Gimmis Goal a tenhle ten psychický Pokémon, tahle pokladnice, která je Pokémon číslo 9, 999, tak já už jsem ji tady vytáhl na Reverse Holo, ale na té standardní zatím ještě ne, takže nová karta do sbírky. Potom je tady ještě uh, Purloin, toho už mám jak na reverse holo, tak na té standardní. Uh, Mienfu, toho už mám taky. krokalora taky. Tulip si nepamatuju, to se musím podívat. Ano, taky mám. Dondozo, toho už jsem tady taky viděl. Ano. Zekrom, tenhle ten legendární černý pták z éry Pokémon X a Y. Nikdy jsem ho teda nechytil, nikdy jsem ho netrénoval a vlastně toho moc o něm nevím, krom toho, že ho mám z McDonaldu jakožto plastovou hračku z jednoho z Happy Mealů. No tak obecně je to karta, kterou vlastně neznám, nemám ji zatím ve sbírce asi vůbec v žádném setu a tím pádem je moje první a jsem za ní rád, takže aspoň něco. A Steelix, jo, můj velký oblíbenec, taky ještě z té staré éry, zase Gold Silver Crystal, eh, tak toho zcela určitě ještě nemám a tady ho máme rovnou na Reverse Holo, eh, velice pěkné a poslední, yes, <laughs> no tak přece jenom stálo za to počkat si až úplně na konec eh, na ten Last Pack Magic, eh, tak to je pecka, tyjo. Tak to je skvělé. Takže e, máme tady Goldenga X, e, který zároveň je teda Secret Rare, protože je to karta s číslem 231 ze 182. A navíc je to ještě speciální tím, že Goldengo je právě vývojová fáze toho Goula, té pokladnice, kterou jste viděli před chvilkou, což znamená, že je to právě Pokémon, který má v Pokédexu číslo 1000. Jo, tak to, to jako je velice, velice super, to je velmi speciální a ačkoliv zatím s tím Pokémonem nemám vůbec žádné zkušenosti a nikdy jsem ho netrénoval, ani jsem ho nechytil nic, tak jako Pokémon, který má číslo tisíc, tak mít ho na takovéhle vzácné speciální kartě, tak to je naprostá pecka, takže... Nakonec jsme se teda opravdu dočkali dvou poměrně velkých hitů, z nichž teda za mě tohle to je určitě ještě ten lepší. Tak to je na jo. A nakonec ještě bojová energie. No tak to vidíte sami, prostě evidentně pořád dává větší smysl si tu a tam koupit nějaký samostatný booster, než utrácet za ty boxy, protože v nich se sice objeví e, sem tam nějaké ty promokarty, které ve sbírce chcete, ale ne vždycky se vyplatí a kolikrát prostě fakt jako stačí pořídit úplně standardní balíček prostě tady za nějakých, e, dejme tomu 80 korun nebo kolik to zrovna v té akci stálo a e, může se tam podařit vytáhnout něco super. Jo, takže v rámci rekapitulačky tady máme všechny z těch boostrů Paradox Rift, které se mi ve sbírce už objevují. Je to teda opět poměrně solidní nálož. A jestli tam vidíte nějaké karty, které zatím nemáte a chtěli byste, zase platit, Kontaktujte mě, pojďme se domluvit, můžeme to vyměnit, prodat, jak chcete. Tady tím pádem máme nové karty do sbírky a vidíte, že je jich taky jako násobně více než všeho ostatního, co tady dneska máme. Jo, a jsou to vlastně ty největší hity, takže jako tady rovnou tři tyhle ty jako poměrně vzácné karty, to mě velmi těší. Potom nějaké ty reverse holo ještě tady padly, takže taky fajn. A ještě tady ten plusle, to je úžasné, to je fakt jako paráda, takže úplně by stačilo rozbalit tady pět boostrů prostě Paradox Riftu a byla by to pecka, ale prostě to už nezměníme dneska, že jo, takže tady jsou ještě Paradox Rift karty, které se mi už opakují ve sbírce, rovnou je tím pádem můžu přidat tady na tu hromádku, to jsou teda karty všechny už z toho samotného boxu, a tady jsou ještě teda nové do sbírky, které tady přidáváme. Není jich mnoho, ale aspoň něco. No a potom teda pro úplnost ještě, tak tady máme můj neoblíbený set Obsidian Flames, kde zase se nám toho spousta opakovalo a do sbírky jsme přidali vlastně jenom tři karty pouhé. A potom ještě tady starší Sword and Shield Silver Tempest, tak tady máme spoustu karet, které se opakují a k tomu vlastně zase jenom dvě, které do sbírky přidáme, plus teda promokarta Mabostiv, plus tady tahle ta standardní, ale jakože lesklejší varianta e, Maschifa a zároveň ještě ta Oversize karta Mabostiv. Takže tolik byla dnešní rozbalovačka. No, e, jako střízlivě řečeno teďka, když jsem to prošel, tak byla to docela slabota. Pojďme si to říct upřímně. A mohlo toho padnout daleko, daleko víc vzhledem k tomu množství boostrů, které jsme tady měli, jo? protože bylo jich vlastně dohromady devět a vytáhli jsme z toho dvě karty, které opravdu jako se dá říct, že jsou vzácné a které za to stojí, plus samozřejmě tu promokartu, což je poměrně slabé. Jo. může to být mnohdy daleko lepší, stává se, že padnou třeba klidně i čtyři nebo pět vzácných karet, takže to, že nám tady padly jenom dvě, je vlastně jako za mě spíš jako na palec dolů, protože že jo, i takhle celkově v podstatě to znamená, že to všechno, co jsme dneska rozbalili, tak bylo v hodnotě přibližně tisícovky, a na tisícovku ty karty, ani ty vzácné, hned tak prostě nevylezou. To jako bude fakt leda záležitost na následující prostě roky, a, aby se něco takového přihodilo, a, ale jakože možná spíš desetiletí. Ale jinak, no mohlo to být lepší, no, tak není každý den posvícení. Bohužel u mě platí, že to posvícení většinou spíš není, Uh, ale tak uh, prostě uvidíme, co padne příště. No. Ještě tady nějaké ty boostry a boxy nakoupené mám, takže uh, určitě, jestli vás zajímá, jestli příště bude více štěstí, tak nezapomeňte dát odběra zvoneček, ať vám to video neuteče. Můžete dát taky like, ať už se vám video líbilo nebo ne, tak uh, v každém případě u takhle malých uh, YouTubeových kanálů, jako je ten můj, uh, na každém lajku like záleží. Fakt, že jo, protože uh, vyloženě ten. YouTube podle toho, potom i podle počtu komentářů soudí, jestli to video bude dál lidem doporučovat a vám se to potom příště buď objeví nebo ne. A jestli mě chcete podpořit v té tvorbě dále, tak věřte tomu, že fakt, jakože i ten váš jeden jediný like tomu může velmi pomoct, aby se mi tady dařilo dále. A je to pro mě samozřejmě i odměna a motivace za to, že ty videa pro vás tady dělám. Eh, takže díky za každý z nich, a eh, jak říkám, no tak uvidíme, jestli se poštěstí příště víc. Eh, takže dneska je to takové, jako jsou, jsou. Jsem rád, až každopádně aspoň za to málo co padlo. A jako vždycky se na vás budu těšit u dalšího videa.